Dobrý den, Kristýna Panovská a Barbora Kačírková vás provedou kulturním děním v Mariánských Lázních. Dozvíte se, na jaké akce a za jakými kulturními zážitky můžete vyrazit. Baru, máš ráda vážnou hudbu? Není to úplně můj šálek kávy, ale občas ji ráda poslechnu. Ty víš o nějaké akci, na kterou by si naše diváky pozvala? Samozřejmě. Letos se koná již 64. ročník Mezinárodního hudebního festivalu Frederika Chopina. Vychutnat si ho můžete od 12. do 19. srpna. A já naopak vyrazím za jazzovou hudbou, kterou si můžete přijít poslechnout do hotelu Falkensteiner. A to každý pátek od 20 hodin až do 25. srpna. No a po takovém hudebním zážitku vám jistě vyhládne, tak já bych vás pozvala na farmářské trhy. Jde lépe nakoupit regionální potraviny než na farmářských trzích. Ty se konají každou sobotu v historickém centru v Mariánských Lázních, a to na Masarykově ulici. Také se rádi vracíte do svých dětských let? Pokud ano, tak mám pro vás tip na výstavu historických panenek, kterou si můžete přijít prohlédnout do hotelu Lesní mlýn od 18. do 20. srpna. A do dětských let se svými dětmi můžete vrátit i 20. srpna. V areálu Arnika se uskuteční dětský festival Moje hrady. Celým programem vás provede kouzelník pan Kravata. A děti, ty se mohou těšit na spoustu zábavy. Čekají je skluzavky, nafukovací hrad a nebude chybět ani malování na obličej. A víš, že už se několik let ve zdejším divadle koná oblíbený dětský prázdninový festival Kapsa plná pohádek? Pohádky budou pro děti připravené každý den od 21. do 25. srpna v nově zrekonstruovaném domě Chopin. Smích prodlužuje život, to je známá věc. A proto si nenechte ujít zábavnou one-man show známého hudebního imitátora Vladimíra Hrona. V Městském divadle vás pobaví 23. srpna. A konečně v sobotu 27. srpna se v Mariánských Lázních uskuteční 5. ročník festivalu vína. A bude cymbál? No samozřejmě. Výborně, tak to já přijdu. Přátelé, užijte si krásné léto v Mariánských Lázních.